To je také analytik Asociace pro mezinárodní otázky Krištof Kruliš. Dobrý den. Dobrý den. Myslíte si, že ta veřejnost Británii, která bude v referendu rozhodovat o tom, zda Spojené království zůstane v Evropské unii nebo nikoli, vůbec nějak vnímá to, že jejich premiér objíždí střední Evropu a snaží se tam vyjednávat nějaké podmínky? V omezené míře. Já si myslím, že samozřejmě to, s čím David Cameron nakonec předstoupí před britské občany s tím výsledkem těch jednání, které teďka probíhají, tak samozřejmě může část britské populace nějakým způsobem přesvědčit. A bude na tom záviset samozřejmě i to, jestli David Cameron se tedy postaví před tím referendem za to, že Británie má se trvat v Evropské unii nebo nemá. Ale musíme to vnímat i z toho hlediska, že i to samotné, na jakou stranu se přikloní David Cameron, neznamená dokonce ani to, že by to znamenalo hlas celé jeho vlády, protože v Británii dokonce došlo k tomu, že David Cameron dal svolení svým jednotlivým ministrům, aby v té věci referenda se vyjádřovali podle svého svědomí vlastně pro setrvání nebo pro odchod z Evropské unie. Takže vlastně ani výsledek toho jednání, ani přesvědčení Davida Camerona nebude znamenat, že celá konzervativní vláda jeho Davida Camerona by se přihlásila jednoznačně k tomu nebo k onomu stanovisku. Bude to spíš opravdu takové osobní doporučení ze strany premiéra než celého vlády. Takže s nějakými limity to jednání význam může mít, ale asi ho nelze přesměnovat. A on to nebude samozřejmě jen hlas politiků. Já si pamatuju před pár lety, když vůbec přišla ta myšlenka referenda o setrvání Británie v Evropské unii, takže se třeba na stránkách předních ekonomických titulů objevovaly výzvy těch v uvozovkách kapitánů britského průmyslu, zástupců největších firm, kteří všichni unisono říkali, pro boha, to by byla katastrofa, kdyby Spojené království vystoupilo z Evropské unie. Ale zdá se, že ani tyto argumenty příliš nezabírají, pokud teď už více než 50% voličů naznačuje v průzkumech, že by hlasovalo pro to, aby Británie vystoupila z unie. Je to tak, jak říkáte, vlastně dá se říct, že s tím, jak sílí to procento těch odpůrců setrvání Británie v Evropské unii, tak sílí zase i ty hlasy právě velkého biznisu z Velké Británie, právě proto, aby Velká Británie zůstala v Evropské unii. Dokonce zaznívají hlasy, že vlastně je úplně jedno, co se dojedná, a že prostě bez ohledu na to, jaký bude výsledek jednání Davida Camerona se zbytkem Evropy, že by Británie měla zůstat, to je právě ten hlas toho biznisu. A dokonce je to i pak předmětem kritiky, že jakoby ten biznis dopředu už podráží nohy Davidovi Cameronovi s tím, že vlastně on se postaví za setrvání v Evropské unii vlastně za jakoukoliv cenu. Takže vlastně na tom i vidíme, že ta jednání Davida Camerona jsou opravdu, mají jenom takový do jisté míry limitující vliv na to. Pokud by teoreticky, teda, nebo hypoteticky v tuto chvíli to referendum dopadlo skutečně tak, že Britové řeknou, že chtějí vystoupit z Evropské unie, je pravděpodobné, že by nastal takový dominový efekt a unie jako taková by se začala drolit? Já si myslím, že Británie je určitě velmi důležitou součástí. Je to prostě střípek mozaiky, která když z Evropské unie vypadne, tak se opravdu můžeme setkat s ledačím. Ono prostě musíme si uvědomit, že Británie se vyvažuje, přináší do Evropské unie takovou ten prvek, to zaměření na růst, konkurenceschopnost, na obchod s třetím světem, a bez Británie by tento hlas byl do jisté míry oslaben a i další státy by se pak mohly dávat otázku, jestli ta Evropská unie v té podobě bez Británie ještě již nadále prostě je pro ně tím jakoby nejlepším způsobem slučování, integrace, jestli nejsou nějaké alternativy. Takže určitě vypadnutí Británie pro řadu dalších států může znamenat, že si budou klást takovou otázku. I když pravdou je také ale to, že Británie má výjimečné postavení, přece jenom je to velká ekonomika právě se vztahem, bohatým vztahem obchodním a i politickým na řadu zemí v celém světě. A konec konců sami Britové se příliš jako Evropané většinou necítí. Děkujeme za rozhovor. Krištof Kruliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Naschledanou. Naschledanou.